Máma mě viděla, jak se 10 hodin koukám na videa na YouTube. A ona mi říká, jasně, vem si čas, vyber si, co by tě bavilo. A přitom na mě kouká jako na toho největšího lůzra. Už ani nepiju. Dřív jsem to mohl aspoň prolít, uvolnit. Teďka zatnu a držím. Četl jsem, že 80% holek se líbí 20% kluků. To je mega nespravedlivý. Na skutečné muže se pořádá hon. Není divu, že se nenechají zotročit. A proto se v nás probudila maskulinita.